hezký večer. Právě se nacházíme na fakultě elektrotechnické, kde se právě chystáme natočit rozhovor s panem dirigentem Šrámkem, který je dirigent akademického orchestru ČVUT. Otázku bych se vás rád zeptal, jakou jste vystudoval školu? Já jsem vystudoval Pražskou konzervatoř, nejdřív jako obor viola a k tomu jsem dělal dirigování a potom jsem ho dál studoval u pana dirigenta Alberta Rosena. Jaké všechny nástroje hrajete tedy, krom violy? Tak na další nástroje samozřejmě trošku na klavír, trošku na flétnu, trošku jsem hrál na saxofon. Jo, takže to člověk potřebuje znát problematiku těch nástrojů, aby prostě mohl poradit a věděl, jako, jak upravit notový materiál. Takže jste naprosto všestranný umělec hudební. No to ne, ale prostě jako základní znalosti samozřejmě prostě musím jako dirigent mít. Co studenti z Jaderky v orchestru, dej jim to? No, ježišmarja, to jsou tahouni orchestru. Tak to rád slyším. No, takže je to fajn s nimi, jo, musím, ale vlastně musím pochválit všechny. Jestli byste chtěl něco vzkázat žákům Jaderky, třeba před nadcházejícím vaším koncertem u nás na Noci na Jaderce? No přijďte si nás poslechnout.